dneska, kebyže máme rozšíriť cintorín, tak ako už teraz mám z toho hlavy bol. Lebo proste, viete, je problém s pozemkom a potom vybavovať všetky povolenia na cintorín ako není úplne jednoduché. Tých standardních hrobových míst ubývá. Řešíme částečně to s chránkama na urny jako pozemníma. Nicméně ten prostor je omezený a v legislativních požadavcích není možné vybudovat hřbitov na novém místě, protože to by bylo jednak finančně, ale zejména administrativně náročné. Obávám se, že ani v Bojkovicích nemáme takové území, kde bychom nový hřbitov mohli zbudovat. Z generácie na generáciu prichádzame k skutočnosti, že tak ako sa starali o hroby a o zosnulých naši starí rodičia, tak my sa starať nebudeme. Bohužiaľ proste aj tá tradícia, že naše cvety na dušičky sa stretávali v tom, ktorom meste, tí, ktorí boli prisťahovali, tak toto už nie je, táto tradícia zahynia. Okolo 1000 kontajnerov za rok máme odpadu. Akokoľvek to riešime, šetrne, udupávame proste, robíme, kompostujeme, ale predsa len proste prídu dušičky a všímam si, že ja čím ďalej, tým viacej nosia to plastové vence, pretože to sa nedá ani separovať, pretože každý jeden plastový veniec má v sebe kov. My máme hřbitov pomerne veľký. Je tam i prostor jako takový rezerva, ale samozřejmě musíme se dívat do budoucna. Že ten hřbitov se časem začne zaplňovat, ale taky se mění ty nároky lidí jednotlivé. Dřív bylo nemyslitelné, aby se nepohřbívalo do zemi, ale dneska dochází spousta lidí za mnou a říkají, my jsme našeho předka, babičku, dědečka, jsme nějakým způsobem spálili a teď bychom chtěli tu urnu někde uložit. Tak jsme uvažovali o tom, jak to udělat. A právě zvolili jsme tu formu toho kolumbária, protože jednak to zabírá méně místa a taky pro ty lidi, kteří tu ani nebydlí třeba, tak je to pro ně daleko jednodušší to udržování.